Francku, miluju tě. A co ty? Taky mě miluješ? To víš, že tě miluju, Marišo. Ale to víš, jsem synek z chudé rodiny. A právě mě odvelili na vojnu do Brna. Do Brna? Vlastně jsem se přišel rozloučit. Bacha, otec. Dobrý den, sedláku Lízale. Přišel jsem se rozloučit s vaší dcerou. Mazej pryč, Francku. Ať už tě tu nevidím. Kam si dala oči, Marišo? Takovýho lunta. Otče, nevěděj, já ho miluju. Vezmeš si vávru? Vávru ne, je odporný a páchne. Je to bohatý sedlák, vdovec. Rovnou vyvdáš 3 děti, budeš se s nimi dobře. Ne! Marišo, dneska je naše první svatební noc. Ach bože, jen to ne. Těšíš se? Protože já moc, ale nejdřív si dám něco na posilněnou. Nemáš už dost? Drž hubu a pojď na mou hruď. Ne. Každý chlap chce to svoje. Ne. Já ti takovou vrazím, ty pizdo. Ne. Co se to tady děje, kurva? Marišo, zbal se, jdeme dom. A ty, Vávro, takhle o mý dceři mluvit nebudeš. Už je pozdě, otče. Nikdy ti neodpustím. Že jsi mě dal dohromady tady s Vávrou. Budeš pikat taky. Ne, co jsem to udělal? Co jsem to jenom udělal? Marišo, právě jsem se vrátil z vojny. Francku. V Brně není vůbec zle. Pojď se mnou. Ale Francku, nemůžu svojí rodině způsobit hambu. Bacha, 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 Vrancku, Vávra tě chci zastřelit právě teď. Naštěstí se netrefil. Ale já to tak nenechám. Vávro, muži můj. Dal by si se mnou hrnek kávy? No, když mi dáš tam něco ostřejšího.